Dneska si ukážeme dalších 10 nejlepších a nejkreativnějších sticker craftů a většinu z nich si můžeš vykraftit i ty. Giveaway je na konci videa. Jakožto prvním a nejdražším craftem je AVP Hyper Beast s pěti nálepkami Battlescard Holo. AVP je speciální tím, že má hodně vysoký float. Čím horší kondice, tím lepší v tomto případě. Za mě toto AVP vypadá dost netradičně, ale taky i skvěle. Další a už o dost dostupnější craft je fakeový Glock Fate, takže pokud chcete mít Glock jako straty, tak si na Glock Moonrise nalepte stickerky bit, mezi Blitz Exertion a Art z 2022. Snad jsem jim neskomlil jména. Uznávám, že je tento kraft trošku slabší, ale i tak je dost originální. Za pětí máme Galil Tuxedo s pěti nálepkami Team Souls Copenhagenu. Za mě je toto perfektní kraft a pokud aspoň někdy hrajete Galil, tak to musíte mít. Než se vrhneme na AK šípkové růženky, tak tady máme sponzora. Sponzorem videa je stránka Silver kde můžete své skiny prodat rychle, bezpečně a výhodněji než na jiných stránkách. Pokud použijete můj kód TRIBE, dostanete navíc 5% bonus na všechny skiny, které prodáte. Navštívením stránky mě hodně podpoříte. Máte zde na výběr z několika platitých metod, jako je bankovní převod, Revolut, Paypal nebo i krypto. Celý proces je jednoduchý a mají ho podrobně vysvětlený na jejich úvodní stránce. Na Sliver Skins můžete dosáhnout pěti úrovní podle hodnoty prodaných skinů, za které budete dostávat lepší procenta při dalším prodeji. Odkaz máte v popisku videa. Tento craft je skvělý kvůli tomu, že nezávisí na skinu, na který to nalepíte. Skládá se ze dvou nálepek Sprout z RIA 2022 a týmu Force z Paříže 2023. A nalepením vám vzniknou takovéto pěkné růže. Pokud hledáte netradiční skin s dobrým craftem, tak je pro vás M4A4 Tornado z pěti Eternal Fire z Copenhagenu jako dělaná. Je neuvěřitelné, jak nálepky barevně sedí k tomuto skinu. Jestli se vám líbil film Godzilla, tak se vám tento kraft bude zaručeně líbit. Je to MK Urban DD s nálepkami First Blood, Zeusception Holo, dvakrát Fast Banana a jedenkrát nálepka War. Opravdu neuvěřitelné, co komunita dokáže vymyslet. Dalším kraftem je 5250 Valence se čtyřmi nálepkami Cedar Creek Holo. Za mě je toto skvělý kraft. Nejenom, že je modrý a levný, ale je taky velmi jednoduchý na vytvoření. Jednoduchost u tohoto craftu ale zdaleka neplatí. Opět jde použít na jiné zbraně, ale použil jsem AK Slate, aby šel vidět kontrast stickerek. Ty jsou First Blood, Broken Fang a třikrát Klak. Poslední dva crafty jsou AVPčka a chtěl bych vědět, které se vám líbí víc. Prvním kandidátem je AVP Ateris s pěti nálepkami Imperial Esports. Líbí se mi, jak je tento kraft sladěný a ve hře vypadá dost dobře. Jeho konkurentem je AVP Sun in Leo s pěti nálepkami Webstack. I když obě AVPčka vypadají skvěle, tak já se přikláním právě k Sun in Low. Vy mi napište dolů do komentářů, které se vám líbí víc. Zapojíte se tak do měsíční GBB, více informací máte v popisku. Děkuji Xafunovi za členství Force, vám děkuji za slednutí a zatím. Ahoj.